Nikdy jsem neměl rád ceremoniel. Když jsem se v roce 1918 vydal na hrad, tak jsem toto slovo zakázal. Připomínalo mi císařské časy. Ale patří ke kšeftu. Snažil jsem se, aby mým ceremoniálem bylo slušně pozdravit a podat ruku. Děkuji vám za rozhovor. To a mnohem více se dozvíte na výstavě Akademie věd České republiky Republika Československá 1918 až 1939. 3. září až 29. listopadu 2018 ve 24 městech České republiky.